Čau, tady Maty z Poké United a já tě vítám konečně u nového videa. Kdo nás sledujete live, tak asi víte, o co půjde. Kdo ne, doporučuji nás sledovat každý pondělí a středu ve 20:30 živě tady na YouTube. Máme nový studio, takže určitě se přijďte podívat. A o co u nás jde? Objednáváte si balíčky, my vám je otvíráme, bavíme se s komunitou a je to taková forma zábavy na večerní pondělky a středy. Nicméně, co bych vám chtěl dneska ukázat, je záznam ze streamu, kde se konal Mega Battle, největší battle ve 151. Bylo 50 lidí proti sobě, každý měl po 2 boostrech, zaplatil si tedy 2 boostry a vítěz byl ten, který otevřel nejlepší karty z těch 2 boostrů a víceméně bral všechno. Stalo se to, že z těch 100 boostrů se dokázalo poskládat 84% master setu 151 a vstup vyšel na krásných 399 korun, takže vítěz bral nádhernou cenu a byl to vlastně battle, který tady ještě nikdy nebyl. Mrkněte na to, pokud vás to bude bavit, budeme rádi, když dorazíte se za námi někdy podívat. Pondělí, jak jsem říkal, pondělí a středa 20:30 a už za týden se koná Mega Battle 2 a ve středu vás budeme informovat, jaký to bude set a můžete začít nakupovat. Opět bude 50 míst, tak jak to bylo u 151. Pokud nevíte, sledujte nás na Facebooku, Instagramu, koukněte k nám na shop www.pokeunited.cz, máte ho i tady v popisku videa. A užijte si záznam a vidíme se pondělí středa. Čus. Jdeme na to. Dito. 2 boostry. První vstup pro Dita. Dito má 3 vstupy. Krabi, Senchru, Tentacruel, Hitmonlee, Abra, Nidorina a začínáme Wigglytuff EX. Už teď mě bolí záda. Primeape, Golduck, Execute a Ninetales EX, takže 2 hity máme. Asi počkáme, tohle to jsou maximálně euro, ne? A je to teda Dito, který tady bude za pozadí, nebo v pozadí chatu vykukovat jako prozatímní lídr. Michal H.A. Když máš 3 vstupy, tak se nesčítá, každý ten vstup je zvlášť, jo? Nidorina, Reticate, Erika Invision, Old Ember a Psyduck, jdeme do vedení a Raichu. To už můžeš možná hledat. Tak Michal H.A. druhý balíček. Golduck, Pinsir, Electrode, Cubone a Zapdos EX. Podáš mi fixku? Jo. Takže kdy to vypadává? Zatím s prvním tím. A Michal kolik dohromady? 15,84 je lídrovství, tohle je dar. Abych to mohl dát i já. Já budu dávat vítěze sem, takhle. Robin Gu. Špek vedel. Bulba, Slowpoke, Growlithe, Seaking, Butterfree, Poliwhirl, Wartortle a Moltres. Tentacool, Rattata, Squirtle, Tauros, Kadabra, Ivysaur, Machop, Venonat a Beedrill. Robine, bohužel bez hitu. A vypadáváš. Naty. Execute, Clefairy,
Machop, Porygon, Butterfree, Lapras, Cycling Crow, Staryu, Victreebel a Omastar. Weepinbell, Ghastly, Paras, Voltorb, Hitmonlee, Wartortle, Primeape, Bellsprout a Gyarados. Na ty bohužel vypadáváš. Děkujeme za účast. A další je Jindřich Br. Bál jsem se, že už budu pro ní bez hitu. Staryu, Charmander, Spearow, Rhyhorn, Leftovers, Persian, Staryu, Gyarados, Articuno. Tak doufám, že teď přijde taková ta chvilka bez hitů a pak se to v jeden moment nasolí tam. Shelder, ajajaj, Caterpie a Nidoking. Caterpie, podíváš se? Ne, druhý už. Tak Jindro, bohužel to nestačí a je to donate pro zatím lídra Michala H. Jdeme dál, Martinci. Seal, Doduo, Tentacool, Ratata, Hypno, Poliwrath, Daisy's Help, Tentacruel a Nidoking. Vlastně tady chceme na druhý reverse chceme vždycky hit. Ať to něco stojí. Geodude, Grabber, Kingler, Energy Sticker, Hitmonchan, Tangela a Mewtwo. Martinci vypadává. A hele, je dvakrát za sebou. Martinci vypadl a vrátil se jak bumerang. Ten má 3 vstupy, mám pocit, tak uvidíme, jestli mu něco přinese. Tady druhý vstup, Squirtle, Sandslash a Aerodactyl. Jo, taky to meme ze Simpsonů, ne? Jak ho vyhodíš z hospody a on pak stojí za tebou. Venomoth, Porygon, Psyduck, Barney a Mewtwo, takže Martinci bohužel dvakrát Mewtwo a snad nebude po třetí za sebou, je tady. Tak toho jsem moc nepromíchal, no jo, ne. Nedá se nic dělat, do toho sahat už nemůžu, takový je osud. A příště teda líp promíchat. Pidgeotto, Magmar, Shelder, Cycling Crow, Charmeleon, Zubat, Lickitung a Dragonite. Mám pocit, že kdybychom mu to sčítali, tak si taky nepomůžem. Je to škoda, no. Prostě někdo má smůlu takhle v tomhle gamblu. Arcanine, Kingler, Snorlax, Venomoth, Dragonite a je to 6 boosterů. 6 holokaret, takže... Ale, kdo pak se tu smál teďkon? Táta. Táta už dorazil. No nedorazil, to se tady směje celou dobu, tak teď uvidíme, s čím přijde. Už držím hubu. Tak, táto, Ratata, Squirtle, Lickitung, Venonat, Onix, Dragonair, Seadra, Geodude, Golbat, bohužel nic. Dratini, Growlithe, Geodude, Jigglypuff, Rapidash, Nidorina, Oddish. Oh! Marťas, táto, jsi lídr. Podíváme se na cenu a Merovek. Takže Martin Q, a.k.a. táta, hituje jeden stop hitů a bude se teď celou dobu modlit, aby nepadl Godpack, aby nepadl nějaký altíček, jako je Blastoise, Charizard. Jasně, počkej, vemu si kartu a diktuj. 49,19. To jo, 49,19. Takže Michal H. daruje tyhle karty prozatím Martinovi.
A Martin je tady ve vedení. Už se to nabíjí, těším se, až někomu padne taky Zapdos a v druhém mu padne Kangaskhan EX. Proč se mu vlastně říká táta? Protože je to táta, Sadako. A on to má i na Facebooku. Jdeme dál, Vladimír má. Doduo, Tentacool, Ratata, Squirtle, Pinsir, Golbat, Bills Transfer, Caterpie, Nidoran a Merouak. Já typoval, že padnou 2 zardi. 2 jsem si typoval jakože před, že bychom z těch 100 mohli vytáhnout. Ale já to říkám vždycky a pak padne Dugong, Helix Fossil a Beedrill. Vláďo, bohužel bez hitu. Táta se potí. A máme tady Mirka. Míro, seš tu? Tentacool, Ratata, Squirtle, Leftovers, Persian, Mach, Diglett. Oh, Charmeleon. Ten je ale vysoký, na první booster dobrý. A Vaporeon. Ale tak máš aspoň takovýhle altík do prvního boostru, což je vždycky dobrý, hitnout v prvním. A teďkon, Pepe, zatím započítej cenu. Uvidíme, jestli padne něco z druhého. A chtělo by to teda další altík, aby si překonal Magikarpa, Martina. Magikarp. Další není Kadabra a Beedrill, takže dárek pro tátu. 27,22 euro. Mirku, bohužel Charmeleon letí zatím k Martinovi. A Lukáška, Luky. Nejlepší bude, když si táta bude myslet, že celou dobu jakoby vítězí a bude tady se radovat všechno, co padá mu do kapsy. A v posledním tě tam něco zařízne. Senchru, Giovanni a Dragonite. Zapdos? Blastoise není víc? Ne? OK. Marti, Magikarp Kudela. Mach, Venomoth, Rapidash, Goldeen, Tentacruel a Machamp. Tak Luky, bohužel, z prvního vstupu to nevyšlo. Vím, že máš 2 podle mě. Seš za sebou. Tak se na to podívat. Potřeba bych míchačka. Execute, Machoke, Dugong, Hitmonchan, Zubat, Tentacruel a Ditto. Cubone, Caterpie, Golduck, Pinsir, Lapras, Machoke, to bude málo, Elektrod. Takže donate pro Martina Machoke. Luky, děkujeme za účast a jdeme dál. Roman L.A. Gastly, Paras, Voltorb, Krabi, Clefable, Tentacruel, Pidgeot, Dratini a Merouak. Nikdo nedejchá, ne? Spearow, Bellsprout, kolik je tady lidí? Oddish, Hypno, Wartortle, Poliwrath, Charmander, Raichu a Weezing. 75? 77. Poprosíme vás, když nám dáte like všichni, budeme rádi. Roman L.A. po druhý. A děkujeme, že jste s náma hitli tuhle metu 50 vstupů v battlu. To se jen tak nepoštěstí. Machoke a Vaporeon. A jsem zvědavý, co nám potom řekne vítěz, jaký z toho má pocit. Onyx, Omastar, Kadabra a Aerodactyl. Romane, bohužel. Martin Z. Zdravím do Čakovic, Martine. Soused, ano.
A jdeme. Martin, Grimmerweedle, Zubet, Hitmonchan, Seaking, Slowpoke, Doduo a Flareon. Dratini, Growlithe, Geodude, Ivysaur, Machoke, Dewgong, Zubet, Tangela a Machamp. Moje Nemesis, ten dá Zarda, proti němu jsem ještě nevyhrál nic. Hele, Martin má dneska 2 vstupy. Je to tak. Vůbec se to nepromíchalo, ale co se dá dělat. Zubet, Goldeen, Weepinbell, Ghastly, Daisy's Help, Venomoth, Rapidash, Magikarp, Starmie a Wigglytuff EX. Hele, a teďkon padne Zapdos. A táta omdlých. Goldeen, Nidoran, Ghastly, Paras, Kabuto, Gloom, Big Air Balloon. Goldička, ale ta bude slaboučka, je to Switch a Nidoking. Takže bohužel, Martine, dneska tátu neporazíš. Ale první goldička se nám ukázala aspoň. A mě mám, jaký mám. Martin Ga. Tátovi se nabíjí Master Set, přesně tak. Tak Martin G.A., Koffing, Tangela, Grimer, Psyduck, Persian, Mak, Tentacool, Cubone a Starmie. Bulbasaur, Slowpoke, Growlithe, Geodude, Nidorino, Golduck, Horsey, Victreebel a Hitík, Jinx EX. To bohužel nestačí, takže další donate pro vítěze. Vojtěch P.E. Counter, tak mu musíš napsat na Instagramu, ať dorazí. Executor, Rigid Band, Graveler, Geodude, Paras a Moltres. Psyduck, Cubone, Vulpix, Magnemite, Raticate, Erika, Magneton, Vulpix, Kadabra a Vaporeon. Tak Vojta bohužel nic, ale ten má 3 vstupy. Doufám, že není za sebou. A Ditto! Ditto druhý vstup, strýčku, seš tu? Zubet, Goldeen, Weepinbell, Ghastly, Victreebel, Big Air Balloon, Primeape, Jolteek, Beedrill a Starmie. Bellsprout, Horsey, Nidoran, Abra, Machoke, Dewgong, Hitmonchan, Braille, Tangela. Ditto ani druhý vstup nepřinesl úspěch. Tak snad třetí, hele. Jsi za sebou. Jdem rovnou do toho. Porygon, Electabuzz, Rhyhorn, Tangela, Pinsir, Bills Transfer, Golbat, Mak, Jigglypuff a Jinx EX po druhé dneska. Tak, teď by to chtělo Altík. Ideálně Zapdose nebo Charizarda, aby si šel do vedení. Jiná možnost není. Meow, Execute, Clefairy, Machop, Big Air Balloon, Primeape, Caterpie. Nic tam není, jenom Raichu, takže Ditto, děkujeme za účast. A jdeme dál. Tomáš H. To příště nemá to cenu. No, tak sorry. Prostě tak se zamíchalo, no. Tak se zamíchalo a tak to je. Parasect, Bulbasaur, Pidgeotto, Aerodactyl.
Farfetch'd, Old Ember, Pidgeotto, Magmar, Cloyster, Giovanni Charisma, Rigged Band, Bellsprout a Gengar. Bohužel Tomáši vypadáváš a seš tady po druhý. A Tomáš Rom mě začíná vytáčet tady trošku, si ze mě dělá srand. Já vím, že ne, a dělá si ze mě legraci. Ale já to přijímám. Prostě závidí, jak míchám. Ivysaur, Rhyhorn a Tangela. Gyarados. Uvidíme, co druhý booster. Zubat, Goldeen, Nidoran, Gastly, Kingler, Snorlax, Sandslash, Machamp, Kabuto a Chansey. No, Tangela jde zatím Martinovi Kůdelovi a Kuba Kr. Teď jsem chtěl říct, že kdyby Tomáš neposlal mystery boxy, tak už má bán. Jakub Kr. Jsem říkal na začátku, že jsem potřeboval míchačku, takovou tu na pokrek mají. Venomoth, Rapidash, Vulpix, Dratini a Weezing. Kuba druhý pack, Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Monkey, Golbat, Leftovers, Pershan, Dugong. Bohužel nic tam není. Ale když ti to vyhraje ten Zapdos, můžeme ti ho podepsat? Jakub D. Seal, Farfetch'd, Doduo, Tentacool, Sidra, Kabuto, Gloom, Abra, Psyduck a nechce se mu, je to přilepený Golem EX. Monkey, Meow, Execute, Clefairy, Kadabra, Ivysaur, Vileplume, Spearow a Mewtwo. Takže Kuba přispívá a vypadává. Tomáš K.O. Regulárně je tady ještě tak 40 peků. Na půlce? Tak, Ne, ještě ne. asi jo. 2, 4, 6, 8. Tak ne. Tak jsme tak v půlce teďkon. Helix Fossil, Slowpoke, Magmar, Horsey, Kadabra, Ivysaur, Chansey, Lickitung, Aerodactyl. Hele, táto v půlce, no. Ještě, běž si dát nějaký jídlo. Goldeen, Energy Sticker a Articuno. Tak Tomáši, bohužel. Kam dá? Tak Kamdo, když jsi nevyhrál proti nám na videu, tak pojď vyhrát aspoň teď. Když jsi rozstřelil Zarda, Machamp, Weedle a Aerodactyl. Kamdovi jsem to měl přestřihnout, jo ano. Kdybych mu šmykl Zardička. Leftovers, Pershan, Mak, Dugong, Gengar a Raichu. Tak Kamdo, bohužel. David V.A. Příště přesně. Nevěžte hlavy, kdo nevyhrajete. Uděláme další battle. Mega battle. Weepinbell, Diglett a Weezing. Tenhle battle určitě vydáme na YouTube jako záznam a budeme rádi, když nám potom napíšete pod to video, v čem dalším byste takovýhle mega battle chtěli. Dragonair, Victreebel a Dodrio. Takže když vymyslíte 1-2 peky, víc ne,
Takže nad 50 lidí ideálně to uděláme, nebo do 50 zase. A klidně si to tam napište, uvidíme, čeho bude nejvíc a uděláme. Buddy samozřejmě na to musí být peníze. Bayset můžeme udělat Team Rocket. Dokážeme sehnat Team Rocket box, takže 36 balíčků. Jestli tady bude 36 odvážlivců, kteří by si dali Battle v Team Rocket, kde balíček stojí nějakých 6,5 tisíce. Persian, Slowpoke, Pidgeotto a Charizard EX. Ale bohužel, Vojto, je to pouze dar. Lost Origin, NHL, 100krát. NHL, teda přesně. Takže lidi... Ne, teď to bude samostatný model, ten box break NHLka. Teď doufám, že jsem... Vojto? Ani to bude tajnička, tak. Doufám, že vyhodil jsem ho. Vyhodil jsem ho, nebo jsem ho nevyhodil? Sorry, to jsem tady fakt před... Tak se podívej, prosím tě. Já teď nevím, jestli jsem Vojtu zmuchlal, ale to já můžu... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 21, 22. Už je to tady, přesně. Kecám a nevěnuju se. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 9. Takže 20, 30, 42 a 21 bylo, že jo? Říkal jsem 21, nebo to musím počítat znova? Ne, já. Já myslím, že říkal. Teď jsem se pak minutu nevěnoval ten zlovinku. Nevyhodil jsem ho. Teda vyhodil jsem ho. Nevyhodil jsem ho. Tak, 22, teď je 21 a 42 peků ve hře. Takže nevyhodil. Teď jsem ho vyhodil a teď má další vstup Vojta. Je to správně. Není po betlu. Všechno je zachráněný. Bellsprout, Magikarp, Kabuto, Gloom, Dactrio, Primeape, Growlithe a Flareon. To bylo jenom tak jako. Abych si odpočinul chvíli. Seal, Doduo, Tentacool, Ratata, Magneton, Nidoqueen, Victreebel, Dodrio, Giovanni a Weezing. Tak Vojto, druhý vstup, už třetí možná, nevím. Nevím, kolikrát tu byl už Vojta. Bohužel Vojto, děkujeme. Zdeněk Ol, ten tady ještě nebyl dneska. Luky ne. Charizard do slosovačky se počítá jenom z 5 setů dneska a tím je Brilliant, Darkness Ablaze, co tam bylo, Obsidian, Crown a Paldean Fates. Tak druhý booster pro Zdeňka, Dactrio, Articuno a Golem EX. Takže Zdeněk bohužel první vstup nic, uvidíme co druhý vstup. Ratata, Squirtle, Lickitung, Venonat, Primeape, Fearow, Onix, Chansey, Hitmonlee a Chansey. Hidden Fates, tyjo, to nevím, jestli dokážu sehnat 100 peků Hidden Fates, popravdě. Jako asi dám. Ale tam to potom vychází na 500 nebo 450 na booster. Magnemite, Nidoking a Articuno. Tak Zdeňku ani druhý vstup nevyšel. A co do třetice? No, těžký Hunter, když nic nepadá, no. Myslím, že napětí Martina, zeptej se Martina, jaký je napětí. Raichu, Articuno. Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Monkey, Dactrio, Haunter, Hitmonlee, Daisy's Help, Gyarados a Merovek.
To je jasný, že to je blbě zamíchaný těm, komu to nepadá, že jo? To se vyjádříte, ale když vám to padá, to nic neřeknete. Tomáš Ju. Charmander. Rhyhorn, Magikarp, Tentacruel, Snorlax, Sandslash, Primeape, Ekans a Zapdos EX Full Art. Tak konečně nějaký penízky. Uvidíme kolik. Zeptejte se, jak je napjatý teďkon Martin, jestli tady neotevřu něco dalšího. Kolik má Zapdos? Tohle to málo. Málo? Já hledám, kdo bude drobnohy. OK. Koffing, Diglett a Dodrio. Takže Tomáš Ju bohužel vypadává a má druhý vstup. Tak se jdem na něj podívat. Voltorb, Krabi, Sandshrew, Seal, Fearow, Onyx, Nidoqueen, Execute a Nidoking. Zubat, Goldeen, Weepinbell, Ghastly, Bill's Transfer, Golbat, Zubat, Clefable a Mr. Mime. Tome, děkujeme za účast. A Vilda a jeho první vstup. Vildo, jsi tu? Ale můžeme ještě udělat jednu věc, že teď to promíchám ještě jednou. No nevím, teď asi názor většiny. Můžu? Nemusím promíchat, nechám to. Marťas, mu to promíchal Tomi ještě. Bylo to jeho výdaní. Protože já jsem se koukal, jak jsem to projížděl, tak Vilda tady je zase za sebou, pak je Petr, David. Takže buď můžeme promíchat a David PR je tady taky na konci za sebou někoho. Nechám takhle, OK. Nemíchat, OK. Tak jdeme, Vilda Fi a jeho první booster. Kdybys promíchal, no to je pravda. Vy si vždycky něco najdete. Přesně. Takže Vildo, let's go. Ne, chci být poslední, David. Ty máš dobrý pozici, 3krát za sebou poslední. No já jsem teď projížděl. Lapras, Merovek. Má něco, máme. Vilda má Mistra Majma. Tak, nějaký euríčko to hodí. Tak a co druhý booster? Reticate, Erika, Magneton, Bulbasaur, ale bacha, Godpack, Bulbasaur, Ivysaur a Venusaur EX, takže Martine táto, bohužel. A Vilda se dostává do vedení, dámy a přátelé. Je tam Godpack a je tam Mr. Mime. Let's go. Promíchat ne. A promíchat ne, to je jasný, že ne promíchat. Takže sečteme to, Pepe to sečte. Vítej tu, Godpacku, a jediný, co ho asi sekne, tak bude Charizard. Charizard to může ještě sesmahnout, takže Vilda z tohohle boosteru, vlastně z tohohle kola ze 2 boosterů, 4 hity. A uvidíme, kolik bude mít. Martine, bohužel vypadáváš určitě a Zapdos zatím letí k Vildovi. Přesně tak, teď furt stačí Zard, pořád jenom stačí jedna karta a porazí to. Možná ne, ale nestačí. Možná ne, samozřejmě, uvidíme. Ale tak víš co? Ne, necháme to, počkáme, až to Pepe spočítá. Já bych to plus 2krát, jo. Godpack, Charizard byl pecka. Charizard to nedá, sám po sobě. Stačí, ne? Charizard má přes kilo, ne? No Tohle bude mít taky takových jako Venusaur takových 45, Bulba 30. Nemá? No tak. Uvidíme. A další v pořadí bude Vilda.
A potom další v pořadí bude Vilda. Takže Vildo, můžeš se ještě překonat a nastavit vyšší laťku. Uvidíme, kolik budeš mít tady. Martin Kudela píše 120. Jo, Zart. 120 má Zart. A tohle má kolik, prosím tě? Ještě mám 94,6 až potřebuju toho Mr. Mima. Kdybyste někdo nevěděl, Sabina ŠE vyhrála bundle v losu všech battlerů, takže jenom opakuju. Jo, to mám, plus 9,49, 104,29. Takže Vildo 104 euro. No tak to je geniální, ale. Já jsem chtěl říct, že nepadne ani. Jsem to mohl zase. Tak konečně se nám rozjíždí tenhle battle trošku. A já doufám, že přijde ještě Charizard. Sice by to pro Vildu asi nebylo dobrý, ale kdyby to tady sesmach ještě Charizard, tak by to bylo jako fenomenální. Samozřejmě z hlediska diváka. Vilda po druhý. Ale Vildo, držím palce. Dobrý začátek. Nechtělo se mu, pár dní. A nechtělo se mu. Vilda na poslední chvíli se přihlásil. Moltres, Clefable a Articuno. Caterpie, Eevee, Kingler, Energy, Rhydon, Primeape, Bellsprout a Aerodactyl, takže Vilda z druhého vstupu nic. A co třetí vstup? Fearow, Ivysaur a Jinx EX si naděluješ do svýho master setu. Teď je dobrý, teď si přeje, aby to padalo, aby se mu plnil Cloyster, Bellsprout a Mr. Mime. Takže Vildo, přisponzoroval jsi ještě Jinx tady. A seš z battlu venku, teď už se jenom modlit. A jde na to Péťalo. Eevee, Grimer, Weedle, Zubat, Golbat, Leftovers, Vulpix, Raichu a Mewtwo. Koffing, Tangela, Grimer, Psyduck, Persian, Muk, Daisy's Help, Grabber, Dratini a Beedrill. Takže Péťo, bohužel nic. A máme tady Davida Yu. Je to ském, už to začíná. A Martine, určitě jsem blbě míchal, že jo? To je jasný, to je jasný. Goldeen, Lickitung a Machamp. Hele Vildo, až na řadu půjde David PR, tak jsou poslední 3 lístečky do konce. Giovanni Charisma, Charmander, Victreebel a Ditto. Takže David Yu bohužel vypadává a Jakub Ho. Už se nám to tady stenčuje. Magmar, Shelder, Bellsprout, Horsey, Rapidash, Nidorina, Reticate, Nidorino, Rhydon a Kangaskhan EX. Ten tu ještě nebyl dneska. Co je víc? Godpack Blastoise nebo Venusaur? Podle mě Blastoise bych řekl. Cycling Road, Oddish, Meow a Starmie. Podle mě totiž Blastoise je dražší než Venusaur, ne? Není? Squirtle určitě, no. Ten je nejdražší z těch 3, ne? Nebo Charmander. Marek C.
Jo, tam byl ještě mime, no. Tam byl... Jak si to pojistil hitíkem, no. Ale jako stejně, přijde Big Boy tady a sežere to. Mak! Hele, něco máme. Je to... Omanaj. Teďkon ve Wildovi cuklo úplně. Jako dobrý, že padají furt rozdílné karty. Ještě tady jako jako není tady nic dvakrát jako velkýho. Takže pokud Wildo, zatím seš vítěz a pokud skládáš master set, tak to bude hodně dobrý. Magikarp, Tangela a Starmie. Takže Marek C přidává Omanajta do vítězného balíčku. A Sabina Š.E. vyhrála Paldean Fates Bundle. Blastoise Godpack je o cca 2 Ečka víc. Tak to by musel k tomu Blastoiseovi ještě něco hitnout potom. Protože Farfetch'd, Ratata a Mewtwo. Farfetch'd, Shelder, Helix Fossil, Slowpoke, Seadra, Kabuto, Gloom, Pidgeot, Tauros a Flareon. Takže Sabina Š.E. bohužel nic. Tomáš Hř. Mám badlínka, no. Za Dex. Vlastně ne, za Dex. Za 399. Když padne Mr. Mime, je to taky Godpack, když v 150 nemá vývoj. Hunter, Hunter prostě přijde vždycky s nějakou píčovinou. Přijde Pidgey, Rapidash a Mr. Mime. Jo, nějaká Pidgeovina a... Odish, Monkey, Meow, Execute, Kabuto, Gloom, Dactrio, Bulba, Erika Invasion. To Wilda vidí rád, ale ve svém výherním balíčku tady. Zatím se ti to pěkně plní, Wildo. A Tomáš Hř vypadává. Adelka. Pokemaster.cz. Tak když ne na ty, tak snad Adelka. Odish, Monkey, Meow, Execute, Nidorino, Golduck, Pinsir, Slowbro, Goldička je to Mew podle mě, je to tak, Mew EX a Mr. Mime. Ten má ale málo, ale má víc než Mr. Mime podle mě, takže pokud se ti podaří, Adelko, trefit Gutpack Venusaura, tak jdeš do vedení. Arcanine, Charmeleon a Electrode. Tak bohužel je to jenom donate. No. Wildo, co na něj říkáš? Pěkný, viď? Pěkný. Takovou referenci, potom zpětně, kdybys dokázal se vyskládat ty věci jak RV, klasický a hity, kolik si hitnul... Jako vítěz potom, pokud byste to dokázali pak dát do binderu a vyfotit nám to, posnout to klidně na náš FB, tak by mě zajímalo, kolik toho bude vlastně, jako jestli se z toho... Veronika V.E. Hele, tady jsem zvládl takhle. Veronika V.E. Cože? A to jsem tě měl rád, Maty. Ježiš. Ale tam už si pochopil, že to asi neprojde, ne, Hunter. Lapra, Cycling Road, Scyther, Porygon, Giovanni Charisma a Aerodactyl. Magmar, Horsey, Tauros, Kadabra, Ivysaur, Hitmonchan, Grimmr a Arbok EX. Ten tady taky ještě nebyl. No, přátelé, a jdeme... Tady jsem mi rozděl bulk. Bulčíku je taky dost. A jdeme Kateřina Ol. A potom přijde na scénu David Pr. a budou to... Máme poslední 4 lístečky. Máme tady 4 hromádky po 2. Takže Kateřina Ol. Dáme jí tady tu hromádku těchto 2 boostříků. Tak, Kači, Drowsy, Bulbasaur, Slowpoke, Grabber, Kingler, Kingler Reverse,
Switch, ten je po druhý a Machamp. Pojď Zarda pro tu prdel. Já musím být nestranej, takže já to beru z pozice diváka. Já bych si i toho Zarda tady přál. Vulpix, Venonat a Venusaur EX Full Art. Big Boy tady je taky. Ale to bohužel nestačí a je to kačko. Sice 2 boostříky je hezký, na 2 boostry, ale je to donate, no. A Kateřina vypadává. A David Prokop. David Pr. Davide, tahle kartička je pro tuhle hromádku, tahle pro tuhle a pro tuhle. Seš tady poslední možnej potenciální vítěz. A pokud nic neotevřeš, tak Vilda se stává tím správným vítězem. Seš tady, Davide. Může mít na to. Vilda je ready. Vilda podle mě, ten tam teď je v nějakým komatu. A... Tak jdeme na to, Davide, začneme touhle hromádkou. Vilda už není ready, asi půl hodiny. Je to tak, Magnemite, Caterpie, Eevee, Grimmar, Tentacruel, Hitmonlee, Wartortle, Nidoqueen, Flareon a Beedrill. Druhý balíček. Slowpoke, Magmar, Horsea, Abra, Sandslash, Nidorino, Golduck, Dugong, Nidoran a Starmie. Takže Davide. První vstup, nic moc. Co ten druhý? Vildo, 4 poslední boostry. 4 poslední boostry. Kakuna, Polivek, Ponyta, Pikachu, Machoke, Dugong, Hitmonchan, Clefairy a Rhydon a Gengar. Roman, já si teď, si dáme trošku pauzu od Dáme, no. Pokémonů. Lickitung, Omanite, Tauros, máme Dugonga, máme Omanita a nemáme nic. Davide, druhý vstup, bez hitu. Takže teď už je to face to face. Je to tak. Davide, tvůj. Projď to rychleji, prosím. Jasně, Vildo, neboj se. Jdeme na to. Jdeme na to. Pidgey. Metapod. Ponyta. Polivek. Omanite. Tauros. Godpack. Ještě ne, Kadabra. Godpack není, Pidgey. Něco je. Něco máme. Charmander. A Mr. Mime. Takže bohužel k Charmanderovi, ale nic jako nepostačí navíc. Tam pořád je potřeba Godpack anebo Charizard. Zapdos je málo. Tak. Poslední balík. Buď David Prokop, nebo Vilda. Uvidíme. Tenhle balík rozhodne. Shellder, Poliwrath, Pidgeot, Omanite. Godpack nemáme, máme Omastára. Tangela, Machamp a David jde pryč a Vilda se stává králem Megabattlu 151. První šampion oficiální největšího battlu v Česku a Slovensku, který právě proběhl. Kdo nás sledujete na YouTube, můžete se přihlásit k nám do takovéhohle battlu. Koukejte u nás na streamy každý pondělí a středu ve 20:30. Vildo, jdem to teďkon krásně si prohlídnout. Tvoje hity Venusaur, Ivysaur, Bulbasaur a Mr. Mime. A teďkon co si odnášíš? Jdem to prolítnout. Charmander,
Switch, Venusaur, Arbok EX, Mew EX, Erika, Omanite, Kangaskhan, Jinx, Zapdos, další Zapdos, Golem, Charizard EX, Golem, Tangela, dvakrát Jinx, Switch podruhý, Wigglytuff, Machoke, Charmeleon, Psyduck, Zapdos, Caterpie, Ninetales, Wigglytuff. Takže brutálně karet, k tomu nesmysl bulku, máš tady hezký 3 kupičky a gratulujeme.